Zdravím všechny podnikavce, kteří nám dokáží pomoct s propagací našich netradičních sportů a kteří hledají zajímavý zdroj příjmů s minimální investicí. Ukážu vám produkty, za které vám jejich cílovka utrhá ruce. Pardon, teď ne. Pojďme se na to podívat. Klokaní boty AeroWear jsou jedním z produktů, které se prodávají po tisících a přitom vaše propagační úsilí nezhatí nějaký jiný e-shop s podstřelenou cenou. Úplně původně byly vyrobeny pro sportovce po zranění, ale staly se strašně oblíbenými mezi normálními uživateli. Nevyskočíte na nich víc než normálně. Oni naopak tlumí nárazy až o 80%. Půlka lidí na nich chodí běhat, můžete po asfaltu i po trávě. A druhá půlka lidí na nich cvičí jump, to je takový aerobik na klokaních botách, který šetří klouby. Nebojte se pádu, chůze na aeroverech je rozhodně bezpečnější než na podpatcích, nedá se spadnout. Mám spoustu zákaznic, které chtěli chodit běhat, ale po 15 minutách je začaly bolet kolena a doktor nepřišel na důvod. Na klokaních botách běhají hoďku bez bolesti. Aerovery obecně zpřístupňují cvičení i lidem s nadváhou, kterým by klasický běh aerobik ničil kolena. Jo a ještě jedna důležitá věc. Pohyb na klokaních botách je malinko nestabilní, díky čemuž i při dlouhé chůzi maká hluboké svalstvo. Navíc jsou těžší než normální boty, takže za stejný čas spalujete víc kalorií, než při normálním běhu. Takže když to shrnu. Jestliže máte web o cvičení, úplně to svádí k tomu, abyste napsali článek na téma běhání s nadváhou, rehabilitace po operaci, anebo jak zhubnout zábavnou formou. No prostě spousta SEO příležitostí. Jestliže máte fitko, tak určitě doporučuji vložit svůj affiliate odkaz přímo do ceníku, ve kterém se zmiňujete o tom, že lidé s vlastními botami budou cvičit s nějakou slevou. Když budou mít vlastní boty, nebudou vám opotřebovávat ty vaše a vy budete mít méně peněz ve skladu. Sám jsem se na klokaní boty koukal ze začátku trošičku skrz prsty, ale po prvním vyzkoušení jsem pochopil, co na tom ty dámy vidí. Je to fakt návykový pocit z takový měsíční chůze, takže určitě vyzkoušejte, doporučujte a vydělávejte.